Mé jméno je Marek Kulhavý a jsem majitelem malé rodinné manufaktury v Krkonoších v Poniklé, která vyrábí vánoční ozdoby. Krkonošská Poniklá je vlastně východní brána do Křišťálového údolí a je zde velice dlouhá tradice výroby perličkových vánočních ozdob. Ty ozdoby vyrábíme technologií, která je stará víc než 100 let, ale zároveň se snažíme jít s dobou a vymýšlet pořád nové a moderní designy. Pokud budete chtít, můžete se k nám do Poniklé přijet podívat a my vás zde můžeme provést po výrobě, abyste viděli, jakou komplikovanou cestou se ze skleněné trubičky rodí perličková ozdoba. V naší kreativní dílně se můžete i vy stát na chvilku perlařem a vytvořit si sami svoji vánoční ozdobu.